Takže vítejte u další pasti na blbečky. Dnes si ukážeme, jak z blbečka do naší pasti. A že vysvětlíme si, jak to funguje. Takže pod náš shopný čudík nám provedeme redstone, který povede jak do torče, která povede takové do pistonů, tak ještě nahoru, což v podstatě, když spustí ty TNTčka. Takže v podstatě, aby blbeček přijde, nastoupí, tady bude diamant a bude ho chtít, tak vleze do minecartu, pojede, jakmile dosáhne na ten nášavný čudík, tak ten proud takhle vyjede, z té redstone torče se to přepne, jakoby vypne se, tyhle ty pistony, jsou to normální pistony, jsou to sticky pistony, vidíte dole taková díra a ty pistony to zavře, což způsobí, že tady ty dva, tady ten blok se zavře a zároveň povede signál takhle nahoru. Zde si můžete dát sticky, redstone repeater, aby to tam došáhlo, bylo by to dobré. Povede nahoru, a jakmile ty dva bloky dole se propadnou, tak ty TNTčka tam zároveň spadnou. Takže teď timelapsem to zkusíme nějak zastavit. Takže zatím. Takže vítejte zpět, jestli si mohli všimnout, tak jsme to tady zastavili. A samozřejmě by to šlo zamaskovat ještě líp, ale čas nás poměrně docela hodně tlačí. Takže si podíváme, jestli to funguje. Ještě se podíváme dovnitř, jestli je všechno. Tak máme dobrý diamant, tady máme. Jako základlo pro našeho blbečka. Sem ještě dáme minecart. Tak a už tady máme našeho blbečka, Vrajta. Hej, more, jak ty diamanty. Pojď, Vrajte, kradou ti to cikány. Zasraný cikani, já jim dám přes držku a uviděj, co já dokážu. Čelky černý. Už tam lezou. Hej, půjč mi meč. Je nám do latě. No, utíkej. Mami, kradou mi diamanty, jak mě něm cikánům něco. Stíháš to. Hej, čelky černý. Hej, vozejček, mrtě. Jupi. A jak vidíte, vaše past na blbečky úspěšně funguje. Takže pište komenty, dávajte lajky. Takže čau. Zdůrte lidi.